Takže zdar lidi, vítám našeho nového videa. My jsme Kaskadér Cirkus a natáčíme skoky a triky na kolech. Takže velitel, zástupce, velitel obranky, to jsem já, Petr Čtvrtníček a co jsou další? No a prostě občané. Další účastníci našeho Kaskadér Cirkus. Kotvík. Ferry. Ne teda Jindřichovský Pavel. Blažek. No, takže teda natáčíme skoky. Takže začínáme. Takže máme tady první pád, to už je. To se tě ještě zmrde. Jedu, já bude. Ej, dále, užij. Takže tady další. Další rozjebávka. Další. Dneska se to sedí rozjebávky. Ej, víš, malá ta sedí.